Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na video, ve kterém si otevřeme mix balíčků ve stejné ceně jako Hobbybox a porovnáme to se samotným Hobbyboxem. Tento nápad mám již delší dobu, dokonce i samotná videa jsou staršího data, protože jsme je natáčeli na dovolené. Že co tu dneska máme? Máme tu Box Allure, Hobbybox Allure 2020-2021 a ve stejné hodnotě jsem vybral balíčky od různých sérií a porovnáme to, myslím, že to bylo celkem 12 balíčků a box, který v té době stál nějaké 4000 korun. Podíváme se na to, jestli se vyplatí spíš si otevřít mix balíčků nebo jít cestou Hobbyboxu a mít garantované určité karty. Allure byl z těch cenově dostupnějších trochu lepších boxů. Hlavně nabízel v každém balíčku několik zajímavých karet. 8 balíčků tam je. Je tam 8 SP Rocky karet, má 3 hity, kdy jeden podepsaný a dvě buď limitované nebo jersey karty. K tomu spousta zajímavých padalek a když jsme tuhle sérii otvírali, vypadala velice pěkně. Oproti tomu tady máme mix balíčku s nějakým rozpočtem 4000 korun, tak abychom měli srovnatelný obsah nejli lepší než v samotném Hobbyboxu. A co jsem tedy vybíral? Vybíral jsem trochu srdcové série a pak jsem vsadil na klasiku. Klasika jsou series. Těhle balíčku je sice hodně, ale Young Guns jsou prostě Young Guns a jsou lákavým zbožím. Dokonce se mi podařilo vzít balíček Series 2 2019-20, ve kterém je šance na Young Guns Kayla Makara. Máme tady i Series 2021, jedničku i dvojku, kde může být Kirill Kaprizov, Lafreniere, Jason Robertson, Jake Ettinger a podobně. Takže stačí jeden balíček a to otvírání dostává trošku náboj. K 6 balíčkům series jsem bral další série, které se mi líbily, a to dvoje platinumky SP Authentic, pak Black Diamondy, Elite a SPX. A do nejvyšší cenové skupiny jsem zařadil dvoje Panini Certified, dva různé ročníky, moje oblíbené 10-11 a pak 12-13. A k tomu jsem měl původně vybraný balíček Credentials 2019-20, které už mají taky svoji cenu vzhledem k nováčkovské sezóně Kayla Makara. Bohužel tento balíček nedorazil předtím, než jsme vyrazili na dovolenou, takže jsem to nahradil balíčkem Metal Universe, který jsem měl odložený bokem. Osobně mě více lákají balíčky, je to různorodé, větší možnost víc karet, na které se dá těšit, nicméně ta garance tam není. Otvírali jsme na dovolené a rozdělil jsem to do cenových skupin po 3 balíčcích, když jsme si první rozdělili a podle toho, kdo měl jaký obsah, jsme vybírali vždycky z další skupiny další balíčky. Videa jsou natáčené na dovolené, takže omluvte trošičku kvalitu, myslím si, že obraz je dobrý, občas jsme bojovali se zaostřením a zvuk taky není, jak když natáčíme zde, ale myslím si, že pro naše účely to stačí a je tam správná atmosféra toho, když otvírám s klukama. Jdeme se tedy mrknout první na mix balíčku. No, teďka budou 3 balíčky. No. Zbydou 3. No. Ty porovnáme. No. A podle toho je to pořadí. Že je to balíčko, ale víte. Akorát trošku jiná, no. Já bych si vyberte. Akorát bych nedával na výběr se s tím makarem, že to bych nechal do té druhé várky. No. Dobrá poslední. Sedná, dosná, zavolá to. Ačka, ještě vidím se v rubici. Rubič, všechno. Jaký už nevím. A no, tady vím, že jako dvojky jsou Kaprizov, Štycla, jednička je Lafreniere, Robertson. Je ty slabý, ty nějaký Bessera, tak ne? Ty jsou slabší, no. Ty jsou slabší. Bessera nevím ještě. Peterson byl 16 let, ne? 16 let. Tady myslím, že může být Bouchard na kanvasce. No, tak. Dva, jo, co říkal? Jeden. Jeden a proto to vyberám, tak já... Já vezmu to Makara. Já vezmu to Nora, myslím. Myslím si, že vezmeš Kadryho. Kadryho. Ty má 91, ne? Nevím, kde je přeště. Nějaké. Ještě nepůjdu se to. Ne, ne, no. 2021 série Anisimo, Coleman, Markus Johansson, Young Guns, Kanova, Super Krem, Viktor Sebral Krem.
Takže zrovna voličku. To měl být ten, že? Nevím kdo, Karlsson. Kilo nám by nechce. Jako no, to dobrý, kamhle zahrát zrovna voličku, to znamená. Stále, jo? Ale. Takže to je zvýšel. To je zvýšel, že zrovna ho mám. To je skutečně všechny zrovna, bude vidět. Aspoň dám. Takže Jack Jensen. Byl jeden Karlsson. Jsou pěkný tady, ty jsi nezbíral. Jsem jednou sbíral. Ryan Sutter. Yeah. Mikko Koskinen. A bude roký portrét Christian Veselainen. Antoine Russell. Jay Gensel. A Roberto Lungo. Lungo? Lungo. No ty budeš chytrýš na to za to. Zastřuji na ta verze v oku. Darnell Nurse. Robin Lehner. Oscar Clefboom. Co to je dobrý valíček? Edmundonský. Christian Leroš. Ne. Update. Píči update. Tom Wilson, Justin Bufflin, John Moore, Sam Reinhardt. Jsem asi vyhrál, že? Já si vedu toho makera. Já jsem druhej, nejsem, já jsem třetí. No, no, to je otázka. Pro ten náš trh asi jo. Jsi vyhrdej. To byl jedno meč, co budeme mít, už se. To je jako frizor, ne? Kyrzvoj, kde je? Krát, já budu dávat ty karty. Rozbalu tam, kde ty karty jsou naražený, jakoby, víš, ten roh. Tady je dlouhá, tady je krát, nic. Víš, no, abych je nepoškodil, abych jenom věděl, proč to dělám, víš. Dobrý. Dobrá strategie. Jeff Skinner. Nuč. Nuč. Box. Claude Giroux. Jsi vyhrál, to jasný. Etenesiu. Ty jdeš ti portréty, co? No jo. To si Matěj schová. McNiven. Bez bírky. No to mám. Matějovi oblíbené portréty. Gustav. Schwarz. Serem se. Portrétek. Brent Seabrook, Lee Stempňak, Darren Helm, Karl Drakel, a kanaleska Markus Granlund. Tak Verenský, Jordan Stoll, Matt Dumba, krát 3. Makara. Ano. Exkluzí. Jo. To bylo exkluzivní zboží. Takže jo. TNF. Petr Mrázek. Bowie. David. A Joel Pearson. Guns. Spoilers. Yes. Kane. Reimer. Hegelin. A Grabner. Tak jsem zase dostal. Ty jsi zase vybíral asi, že? Já jsi vybíral. No to jsem si dobře nachystal, takže se teďka si ty dva, ne? Co je? Jak chceš? Nevím, jak máš rozdělený ty cenové relace. Nevím. To asi nevím. Asi jo. Byl asi dražší určitě, no určitě, když jsi uspěl, ten by byl dražší. Tak jo. Počkej, kde je druhý, já jsem měl, ne? Říct, kamo z krevští. To jo, rukičko. Jsem třetí, poslední se. Ne? Já ti nechám nějaký jeden z vás, já si jednu ty dvě den, nevím, to je celku jedno. Je to vybrat, ne? Ber si ty, uči respekt, ale. Tak už volím, já schovám tady ty hity. Ty krásný balíček. A tady můžeme jaký? Nechybí to základní ruky. To je taková dostupná jako ta série. Chybí to základní modré ruky. Že Ray Miller. Jsem co nejblíž u tebe. Nejblíž jsem šel ještě nejfavý. Marka Del Ferry a... Mikael Grabowski na Aspiration. To je to pěkná. Jo.
No tak pro jedna pro... Jarda Jagra! No vidíš, to je dražší než ten Grabovský. Já bych si dal to soutěži místo něho, Kendo. Já minul Jardu. Jarda dobrý. Dobrý Jarda. To asi jde k tomu Grabovskýho, to je... Jo, co? Když to bude remíza. Jaký světrhaný kartonek. Fůj. Šíbebr. Tady mají ti useklý hlavy. Carey Price. Useklý Price. Co je? Lothendris. Julem Lothendris. Andrzej Kopita. To je fakt bejsbalíček. Bejsbalíček. Tak jak mu... Teď musíme si vytáhnout. To je povedená série. A to je 8-9? To jsou 9? 90. 90, aha. To není jo, hudba. To je, no a sophomore ročník toho, že? Jo, tak to se měl dobrý. Jezus. Proč se ti dal, myslím, máš? Kouknu, myslím si, že ne. Že já si beru ve spáčka. Já jsem to hrál asi obejít. To je určitě rok, roční dýn. Ty už jsou drahý. Ty jsou točky poslední. Já jsem kvěl tady, jo. Tak do zbavy. Kde je čtvrt poslední. Jsem tě trochu namotivoval. Nohy pracují ještě, víš? Tak, Trevor Moore. Velký rookies. No. Trikene, best of the world. Best in the world. Ben Bishop a Austin Matthews. Tipy. Hmm. Je to je hit, no. Nejsem od boxkora. Jako tlusto? Vomotlat ty karty. Miro Heiskanen. Na retro je tam Taylor Terelainen. Chris Tierney. A potom je... Colton Parayko. To je... Made Pink. Svěčníkov. Pavelský. Kaprizov. Roky. Roky je se dobrý ty malé. Aspoň něco. Grubové dálí. Tím teda poslední tři balíčky. To je tady kdo vyhrál. Asi to zmatí. Já jsem poslední, to je jasný. No tak si, já bych chtěl, to se sbírám, ty bych chtěl. Já metalky nemusím, protože tam nemáme vzadu box celý, to nemám hodně klidně. Já to vlastně nechám nakonec, abych tomu vytáhl ten pustý karton. To bude nakonec, že já to rozbalu první, že? Zvnutíme někdo po mixbox, bez ničeho. Zatím úplně kartování, no. Stačí jo, jedna karta. PMG, ne? Severinský, Ší Teodor, Mitch Marner, Evgeny Malkin. Jooo! Tak. Hezký, prospektský. Ještě Mikey Anderson rookie a Leon. Leo Dreisel All Stars. Super. Tak to je dobrý balíček. Ten kilo je dobrý, no. Myslím, málo jsem ho viděl tady na ty. To je super. Jestli jsem dobře počítal balíčky, tak by měl být Mirror Hordotek. Jsi to viděl, no? Jsem viděl pár balíčků. Poslední lidi. Něco? Ale je tam něco tlustý. To jo. To jo. Ale to se nechceš vidět. Zkus to i na kameru.
Přeci tam chceš být. Tak Parisi. Zodiak. Daniel Sedin. Jason Sokolovský. No, to je dobrý. To je jeden z těch, tenhle rok, jeden z těch silnějších nováčků, jak tam je. No. Tak. Tak to tak, no. Sebastian Žiger a... A krásná ruka. Už tady přeškrtná baterka, ale ještě to natáčí. Poslední mám tak ekonomie. Poslední vajíček. Co ty cítáš? Taky nějakýho nováčka z mě. No, to je to dobře učit. Tady jsem dostal vytvořil výhra. No, to už je vidět. Ještě tam není, ale. Není na lučičů. Jo, to má nějaký nějakou otáčení. Hm? To že označilo podpisovku. Já jsem to chtěl říct, takže jsem to označil podpisovku. Ruský, Nick Sponink. Steven Simkos, mohl být dokoliv lepší, no ale ty to je... Mohl být dokoliv, mohl být lepší. Ryan Miller, Jimmy Howard a Milan Lucic. Jsou tak krásné karty. To dělali, že bylo otočené, až tam byla podpisovka. Jo, ale když to hrám ten podpis. A do sbírky asi nepůjde, co? Nevím, tam asi si ho nechám, že jsme ho vytáhli. Se tam ztratí v té sbírce. No, tak takhle můžu vypadat. Jsem zase poslední. Nejistě ho vybírat, jak to je. Už to táhne boxy podle toho. No? Tak to byl mix balíčků. Byl jsem malinko zklamaný, doufal jsem aspoň v nějaké lepší jméno a na nějaké Young Guns nebo nějakou lepší limitovanou paralelku. Byl podpis, sice Nick Spaulding, ale byl podpis. Byla tam rookie karta Kirila Kaprizova, dvě Young Guns, z toho jedna Young Guns Canvas. Krásné byly Black Diamondy s Carey Pricem a s Steamem Stamkosem. Nicméně žádná velká trefa, která by to jak kdyby zachránila nebo pozvedla na vyšší úroveň, tam nebyla. Takže teď to porovnáme s hobbyboxem v podobné hodnotě, tedy Upper Deck Allure 2020-2021. Tenhle box je Milanův, takže karty jsme mohli vidět u Milana. Vzhledem k tomu, že je to pozdějšího data, tak jde spíš o ten obsah, protože karty už určitě dávno proběhly Milanovou nabídkou. Jdeme se teda podívat na tenhle box Allure. Tak začínáme z ostra. Základní Lafreniere. John Tavares base. Hertlo. Fred. Matthew Barzal. Rezumer. Matthew Barzal. Grand Entrance. Kiefer Bellows. Tady to je Rainbow, no vidíš. Tady to jsou ty SP ruky, Gustav Lindström. Robertson a Ovidy. To tam bude slyšet. Mark Stone. To je vlastně Black Rainbow, že? To je nějaká brutalita. To bude dobrý, ty tady jsou dobrý, no? To je podpisovka asi. Miro Heiskanen. Heiskanen, no jo. To jsi měli prohodit ty jména, to bychom no, tady se vyvělo mi. Je můj nějaký jeden křík byl oprávněnej. 5-5-6, to je v boxu, no. To je dobrý. Jonas Johnson, SP, Finn Bowers, Šabo, Bárno. No, teď už tam bude prd, no. Teď už tady nevěc. Teď už nás se nerozbavovat. To vypadá. Gary Malkin. Gary Price. Gary Price. Timothy Wigren. A, Michael Berdin, toho jsme vytáhli Platinumka přece. Vezmi mi tu, Red Rainbow. Iced Out, Gabe Willard. Na SPčku Connor Ingram. Ryan Sutter a Matthew Tkachuk. Sidney Crosby na řadce. Dustin Brown na řadce. Grand Trans, Peyton Krebs a Greg Villardy na Grand Trans Reggio. Osm. Jo. To bylo dále Česko. SP Rupi Di Pietro. Connor McDavid na řadovce.
Peterson a Rookie McMichael. Rookie McMichael. Rookie McMichael. Budován. Kečak. Egor Korškov. Rookie Black. A Jersey. A, Rookie. Timothy Riddle. Korško z Jiřia Granu, to každý chce. Rebrnulou Jersey. Entwistle. A Pastrňák. Nejlepší kartička bolíčku. Kyle Makar. Ruben Bayerem Rookie. A Elvis Mezlikins. Black Rainbow. Za ním... Joe Pavelski. City City. Color McMichael. Intermanta je Elvis Mezlikins. Joe Korško. Takže Debrinket na řadovce. Tomas Chabot na Red Rainbow. To je dobrý Rainbow, si myslím si. No, to je SP Norris, to je dobrý. SP Norris. No, to je tak silnější, je? Aha, to je dobrý Rainbow. Jo, jo. To je dobrý, Norris, to je takový. A Rocky McMichael a S.P. Norris. Joseph Ball. Austin Matthews a Morgan Geek. To je velká čeká. Já jsem S.P. Norris. Alex Ovečkin, Kravcov Rocky, Manta, Black Rainbow, Hager, Grand Entrance, Jake Evans, S.P. To Jake možná, Evans. To možná nemám na tom S.P.čku. Tak se zeptej, to je určitý box. Dobře. Jsme roztočili Grant Binnington a Larkin. To je jako super karta a špatný jméno, no. No špatný. Špatný není, no. A to se přiznám, že to, že jsem ještě neměl vůbec ani tyhle písaní. To jsou super. To ty tam byly jednou jsou parádní, no. Jo, jo, už to vidím, už to vidím. Už to taky tady. No, ne, já jsem neměl vůbec ještě tady ty, no. Ty řeknu, to je to double jméno, je to S.P. Norris. Dík. Ty se znovu ještě natáčet, že? Ne. To nechci nikdy. Nemáme co hodit. Nemáme čím. Slušný, tohle jako nabývá všude. Jo. Ne, to je super. Tak to byly alurky. Troufnu si říct, že tyhle byly celkem povedené. Podpis Heiskana na do 35 je fajn. A byla tam paralelka McDavida. A SP Double Rainbow, Joshua Norrise a podobně, takže celkem slušný box. Vzhledem k tomu, že ty balíčky se moc nepovedly, tak nevím, jak to hodnotit, možná ten box byl malinko lepší, ale já bych zase byl mix balíčku, prostě mě to baví a vybrat si ty různé série a doufat, co v tom jednom balíčku může být za kartu. A k tomuto tématu se stahuje i naše dnešní soutěž, když soutěžíme každý měsíc o nějaký box, teďka 3 měsíce po sobě si dáme soutěž o clearcuty, které v následujících dnech vylosujeme za měsíc listopad, tak abychom vám to odeslali ještě do Vánoc. A vy můžete soutěžit teďka v prosinci, kdy každý den dáváme nějaké video. Nově dávám otázky přímo na obrazovku, abych to nemusel říkat, protože se do toho většinou zamotám. Tak tady máte dnešní dotaz. Týká se samozřejmě toho, co jsme dneska viděli, a to jestli byste volili balíčky nebo box. A budu rád za jakékoliv vaše komentáře, co na tohle video říkáte a jak se vám tenhle koncept líbí. Pustil bych se do toho i příště, že bych to natočil přímo tady, zase s nějakým mixem balíčků a nějakým boxem, třeba něčím novým, a to můžeme porovnat. To je do mě vše, já se na vás budu těšit zítra, a když už nám končí první zajímavé aukce u nás na webu, tak určitě mrkněte a já si pro vás nachystám nějaké další video. Mějte se krásně, nezapomeňte dát like, odběr, ahoj.